Ahoj, já jsem zastavitel. No a nemám vůbec sílu jako házet tady ten časopis, takže tady ho máme. Je to opět nový časopis, konkrétně to druhé číslo tohoto roku. A ještě předtím, když se podíváme na kartičku, tak bych vám chtěl něco oznámit. Protože teďka s Ninjago Fighterem plánujeme nějakou sérii na Reddit, který máte, vlastně ten Reddit je samozřejmě náš. Týká se to vlastně Ninjaga, Lega, všeho nás. Můžete tam tvořit jakékoliv věci chcete vlastně kromě, ale jako kdyby samozřejmě musí to být Lego, že? Může to být klidně i mými o nás, o Ninjagu, ovšem odkaz popisku, tak se když tak připojte. Tak jo, ale jdeme teda na to, tady máme kartičku, tohle je teda Overlord. Zase je docela dost pěkná, mně se dosti líbí, z druhé strany samozřejmě, že je to trading card game a jako tady o tom nemám nic víc co říct, ale jako v pohodě kartička dost se mi líbí a jsem rád, že tady je, protože v minulém čísle vlastně vůbec nebyla. No a samozřejmě, co přichází po kartičce? Figurka, tak jdeme na ní. Tohle teda Cole v jeho novém zlatém obleku a jako musím říct, že mohli si vybrat lepší figurku, kterou tam dát. Co je ale plus, tak máte vlastně, když už to máte podruhé, jako já tu figurku, tak máte nahr nahradní tady tuto masku, kterou můžete použít na toho zlatého Lloyda, protože takhle to měl vlastně v seriálu. A tahle ta figurka samozřejmě přichází k nějakou, s nějakou solidní zbraní. V tomto případě je to tady tahle velká kosa s tady tím masivním srpem, protože to je vlastně meč, že? A pro jistotu, kdyby nebyl málo ozbrojený, tak samozřejmě má ještě katanu. A to je jako už si myslím trošku moc na časopis, ale jako jsem rád, že prostě on má dvě zbraně, většinou vám dává jenom jednu, takže to je super. Paráda, a jinak ta figurka se mi jako docela líbí, ale jak říkám, mohl vybrat 100% něco mnohem lepšího, protože tohle získáte hned v tom Kulové autě vlastně, což není vůbec drahý set, takže určitě 100% mohli vybrat mnohem lepší figurku. Tak jdeme teda na časopis. Časopis teda začíná tohletou hezkou stránkou, jdeme dál, kde máme asi jako lore k, to, této figurce, OK, v pohodě, samozřejmě krásné popisky těch zbraní jako vždycky, nějaké ty hry, další hry, zajímavé obleky tady pro, Lloyda, no a... T, komiks, tak jdem na něho. Tak jo, ten komiks musím říct, že je byl fakt super, tady jako nebylo na tom skoro nic špatného. Reálně, odehrává se to teda v sezóně 16 samozřejmě, vlastně kde, v té části, kde Lloyd a Garmadon vlastně trénují, aby Lloyd oměl tu uniformu svoji dostat. A tady vlastně ninjové se ptají, viny ho právě, s kterým Garmadon bydlel a co se mu dělalo vlastně. Tak vlastně tady povídá si svoje historky, jak on s ním chodil někam prostě, felit takzvaně, ten kabat Garmadonu je jako vtipný. A to, co jako moc nechápu, tak vlastně je to, že oni tady lidi Garmadona poznávají. A ono se vlastně nevidělo, kde Garmadon je, takže jak, to, jak se o tom nemohli dozvědět, jako kdyby ninjové dřív. Je to takové trošku nelogické, ale to vůbec nevadí, protože tady je Deret. Doslova, Deret tady má úplně origin story, jak prostě Saul, Goodman. Protože doslova, on je kriminální Deret, jo? doslova byl zatknutý za loupež, protože ten Viny se ho zeptal, jak se dostal k právní čině a Dered vlastně říkal, že vlastně on jako dostal, šel do vězení vlastně, protože ho zatkli a potom ho zatkli nějakého jeho kamaráda a on si udělal rychlokurs práva, což je úplně stejně jako Soul Goodman a začal prostě obhajovat lidi, to je úplně krásná. To je fakt prostě krása, takže Dered zase je zpátky a Garmanon teda pokračuje a zjistil, že se mu líbí to, když někdo říká, že, že negativní pocity se mu prostě líbí. Ty pozitivní samozřejmě se mu nelíbí. Takže chodí na nudné filmy, chodí, chodí do špatných restaurací a tak dále. Špatná hudba, všechno. Pak najednou zjistí, že tady je nějaký zločin, tak prostě vystraší ty zloděje a najednou z ničeho nic se prostě někde objeví nový ninjové. Ti samozřejmě se ho snaží zastavit Garmadona a Garmadon teda se průvu přemění na uniformu, ale pak ten viny řekne, že to by mě zase něco zničilo. A Garbanon teda je vypne jedním útokem všechny a to i bez uniformy. No a tak to končí vlastně. Ninja si říkají, že vlastně nakonec ten Garmadon vlastně bude docela i v pohodě. Já si myslím, že úplně fakt skvělý komiks, jako mně se hodně líbil, protože byl tam Dered, jo? A to bylo krásné. Tak jo, máme tady plagát a musím říct, že jako tenhle ten plagát, je fakt jako šílený dost, protože je to esteticky docela zajímavé. Nemůžu říct, že to je úplně pěkné, protože tam jsou tak jednoduché tvary, jako prostě tady kolečka, jenom nějaké prostě divné útvary. Zejn tam je jenom v obrysu vlastně nevíme vůbec, jako jak vypadá. A potom má tady tu dračí formu a potom je tady jenom nápis Zejn a Ninjago, že? Ale jako plagát je to fakt zajímavý a hlavně originální, takže to je super. Pak už tady máme prostě prach s prostou reklamou na sety, kde máte jenom ty uh, ninjovské čtyři vozidla a to je všechno jenom text plnou parou vpřed. To je jako nic víc tady na tom plagátu není, není vůbec pěkný. Nelíbí se mi to, je to hodně takové trapné, no. Tak jo, jdeme teda dál. Tady máme zase nějaké hry, samozřejmě reklama na sety musí být a taky další reklama na sety, konkrétně na tady ten set samozřejmě, že? A říkají, že je to nejlepší drah, já bych se jako kdyby hádal. Tady, nemám to co to je, tady máme vlastně že reklamy na kartičky, protože asi jsou nové kartičky. A tohle je teda, co bude příště, jdeme se na to podívat. Oho, fakt, až tak? Na, až tak to, tak krása. No tohle je figurka. Takhle, takovéhle figurky by přesně měly být v časopisech. Je fakt velká škoda, že tam nemá tu masku, protože to by bylo úplně epické. Ale když máte vlastně tu masku toho koula, tak mu to můžete nasadit zase jako kdyby Lloydovi. A máte Lloyda ze seriálu, takže skvěle. Fakt jako tady si skoro vůbec nemůžu stěžovat. Ta maska by byla super, bohužel tu není, ale i tak je to fakt skvělá figurka a těším se na to. Hele, já musím říct, že na ten časopis si myslím, že se dost povedl. Figurka je v pohodě, dá se, mohli samozřejmě vybrat jinou, nějakou lepší, ale není to úplně zas tak moc hrozné, jo. A plagáty jsou taky v pohodě, hlavně ten jeden s tím zejnem, ten druhý je dost na nic vlastně. Kartička asi dobrá, jako vypadá, vypadá dobře, to je tak jako všechno, co o ní můžu říct. A komiks je ta nejlepší čas na tomhle tom časopisu vlastně. To je fakt super a mega se mi to líbilo. Máme tady prostě dereta zpátky, jak se tak právničně. Krása prostě. No a tohle vlastně je všechno pro tento časopis. Pokud se vám líbilo tohoto video, tak nezapomeňte hodit like a odběr, tím je potvoříte nejvíce, nebo můžete hodit donate v podobě tlačítka díky, které máte pod videem. Nezapomeňte ještě jednou na ten Reddit, kde vlastně se můžete připojit a vytvářet svoje vlastní mýmy, výtvory, všechno možné. A my do toho potom budeme s Ninja Go Fighterem reagovat. No a napište mi do komentářů, jak se vám líbila ta recenze, co říkáte vlastně na tohleto číslo a vlastně co říkáte na to, že v příštím by se bude Oniloid. Tak jo, tohle ode mě bude všechno. Já se nás budu těšit dalšího videa. Tak naskládanou.